Petere, gratulace k cenným třem bodům z ledu Hradce Králové. Jaké to utkání bylo z tvého pohledu? Já myslím, že velmi vydarené. Všetko, co jsme si povedali, alebo co jsme si na nich připravili, jako jsme chceli hrát, tak to se nám všetko podarilo. Napadali na tam nějaký góly. Myslím, že toto bylo jedno z těch podarených zápasů. Hlavní trenér vám děkoval za zodpovědný výkon, především i v poslední části. Vzali jste si poučení ze zápasu se Zlínem? Vyzerá to tak, že ano, lebo s tým Zlínom ten záver nebol podľa predstav, proste nešlo to, robili sme tam chyby. Teraz, chvála Bohu, sa nám to podarilo držať pod kontrolou ten zápas, takže za to sme veľmi radi, že sme to zvládli. Ty si sa zapsal do střelecké listiny, tak jak padla tvá branka? Má branka padla, myslím, že Petr Straka mi nahrával z rohu, ja som si tam vzjel z pravej strany, poza ich beka, a išiel som do blafaku, do protipohybu, do backendu, takže som rád, že to vyšlo. Vojta Budík dal podobný gól, tiež si tam tak zjel, len z opačnej strany, takže dneska nám to šlo. Co podľa tebe v zápase rozhodovalo? Byl to ten úspěšný start Plzně do něho? Neviem, či to rozhodlo, ale veľmi nám to pomohlo. Hneď ten prvý gól na začiatku, potom už sa chytila druhá, tretia lajna, išli sme po sebe, malo to tempo. Myslím, že sme hrali dobre. Dnešný zápas bol podarený a kež by sme mali viac takých. Podařený byl určitě. Já se přesto zeptám, bylo něčem, v čem by vás Hradec překvapil, nebo byl náročný osobní souboje, nebo v čem hrozil Hradec Králové? Tak majú tam silných chalanov, Bobbyho Janka a podobné typy hokejistov. Treba mať hlavu hore, lebo človek vyfasuje strom, ani nevie ako a môže sa ocitnúť v nemocnici, takže treba si dávať pozor na to. Je to taký tvrdší manšaft. Závěrem, už ke konci tam bylo i pár potyček, emocí, jak ty si je korigoval a dostal jsi se taky do nějaké z těch šarvátek? Já jsem se nedostal do žádné ze šarvátek, tak emocie k tomu patří, tam vyloučení. Škoda, že ty diváci tu nejsou, to je jako keby jsou to diváci, tak je to zase úplně jiná atmosféra, ty rozhodcovi by byli pod tlakom, takže zase by to bylo o kus jiné a jsme rádi, že jsme vyhrali. Peter, děkuju. Díky moc.